Zdravím, já jsem Urakára, vítám vás u dalšího dílu ze série Tomb Raider Underworld. Dneska nás čeká pokračování v té lokaci, kam jsme přišli minule, což je myslím, že Thajsko. A dostali jsme se tady někam dál do nějakého velkého chrámu, nebo co to je. A asi se máme dostat někam dovnitř. Takže hned na začátku tady máme nějaký páčky, tak je můžeme zkusit začít mačkat. Očividně to nic nedělá, protože je tu někde něco bloklýho. Takže asi se zkusíme dostat dolů, nebo prostě půjdeme tady na nějakou stranu, uvidíme, kde tady bude něco, s čím můžeme interagovat a podle toho se rozhodneme, co dál, kde to jsme. Jo, OK. Tady dej takhle dolů, tak toho můžeme asi využít. To mi dalo damage z takovýhle, wow. Tak to tady nějak teda v tom případě upravili, z jaký výšky si dáváte damage, protože tady jsme spadli fakt jako z kousíčků. To bych nečekal, že mi dá poškození, no nevadí, když nás zabijou, tak se nám vyresetují HPčka alespoň. Rozhodně nechci používat další lékárničky, protože jich máme málo. A našli jsme nějakou páku. Otázkou je, kam jí dát. Jo, sem, aha. OK, a rovnou jsme na ní vylezli, což je fajn. Tady můžeme skočit tady. Tady. Asi tady. Teď teda si nejsem úplně jistý, kam po nás ta hra chce, abychom vyskočili. Jo, tady po těch šutrech? Jo. No, teď to bude asi za nás na ten sloupek, hádám. Jo. A pozor, jsou tady zase netopíři, nás schodí dost možná. Máme všechny. Můžeme buď vylézt tam nahoru a to budeme tam, kde jsme začali, ne? Tak to si moc nepomůžem. Takže vlastně otázka, proč jsme sem vůbec lezli. Ale... Ne, zkusíme jít sem. Tady musíme dropnout dolů. A jít tudy. Tak, sem jsme nemohli jít z té základní lokace, takže jsme aspoň na nějakém novém místě. Jo, tady to bylo zamknutý, to byl zámek, bylo to tady bloklý, jasně. Teď je otázka, jestli tohle máme někam píchnout. A využít, nebo jestli to tady bylo jen tak jako... Čistě jako blokace, teď to mám zahodit? Ne, já to asi vrátím, ne? Jo. Jo, jo. A co teď? Ale já nechci odstraňovat tu tyč, já chci... Můžu někam vyskočit odsud? Nebo to ji prostě nechám být? Možná to tady prostě necháme být, nevím. Asi se musíme teď dostat na druhou stranu a tam tu tyč taky odstranit, bych tak typoval. Jestli je to zamklý z obou stran. Takže... Otázka je, kudy se dostaneme na druhou stranu samozřejmě. Tady to vypadá, že je to docela jasný, ono to asi jinudy než tudy nepůjde. Nějaký vázičky. Tady si myslím, že asi tohle... Oh, tudy určitě ne. Ale že... Tady musíme jít na druhou stranu tudy. A teď se můžeme dostat nahoru, tady přes ty sloupy. Takže jak se dostat na ten sloup? Dobrá otázka. Skoro vypadá, že... Tam leze zhora. Ale nevím. To je asi moc daleko na to, abych si tady poskakoval, že? No, možná, že není. Mě stále sice nechce odrazit od toho sloupku, jak to dělala předtím v minulé úrovni, no, tak to asi nebude ta cesta. Tady je nějaký držák. Au.
zase nebude ono. Ale někam to vede, tak zkusíme jít potom. Uvidíme, kam nás to zavede. Možná, že tady je tohle cesta. Skočím, ne? Ne, ono se skákat nedá, jasně. Tak to přelezeme takhle opatrně. Hodně se mi líbí, že tady hodně přibylo těch plastických rostlin. Je tady nějaká plastická tráva, plastický listy. Je to tady jako hodně pěkný z tohohle hlediska. No, co teď? Jo, jasně, tady bude hop, hop, hop. Oh shit, no, dobrý, mám, jsem sletěl, ale... Dobrý, a co je tohle, jo, to je na vytažení kvéčkem, jasný. Tak, to by bylo. To je necháme ležet. A teď se musíme dostat nějak zpátky tam, odkud jsme vyšli. Což... Na to jsou tady asi tyhle ty... Věcičky, ne? Adam. Hop. Hop. A teď po tomhle přelíst tady nahoru, jasně, tady je dírka. Abychom tady mohli prolíst. Tak. A teď aktivujeme tu páku. A nevím, jestli tady seroluje most, nebo co to tady bude dělat. Počkat, co? Proč jsme spadli, nebo jsme měli spadnout a měl během toho něco udělat, já nevím. Jo, já můžu tady... byl jsem blízko, ale já se můžu při tom jakoby cinematickým pohledu hýbat, což mi tak nějak došlo až teď na konci. Takže myslím, že jsem to kvéčko hodil a pak jsem ho ale zase pustil. Jo, ono totiž jsem kvéčko hodil, ale ona netrefila ten háček. Já nevím, jestli po nás ta hra chce, abychom skočili bokem, anebo jestli se máme zachytit tím kvéčkem. Asi můžeme zkusit skočit bokem, to bude jako jistější. Ne, ono mi to nedovolí skočit nikam. Ale dobrý, jsem tady. Můžu jít dolů? Můžu. Tak jo. Jsme dole. Průchod někam sem do boku, tak ho můžeme asi zčeknout jako první. Jo, to vede někam dolů. Dobře, než půjdeme sem, tak zčekneme, co je tady. Sakra, to je baran, nebo co to je zač? Tak nějaký je to stříka, oh shit, kolik jich tu je. To není vůbec dobrý. Snažím se aktivovat kvéčko, což by mělo dát nějaký ten headshot, což nám tam minule tvrdili. Moc mi to nefunguje. Dnes bych se spíš, mi to vůbec nefunguje. Vůbec to nefunguje to kvéčko, nevím, jak bych ty šoty měl dávat, ale... Akorát jsem tady chcípnul, jako, když jsem se několikrát snažil zmáčknout to kvéčko, tak jsem neudělal nějaký roll nebo něco, akorát jsme kvůli tomu umřeli. Takže... Pokus číslo 2. O, ona umí každou tu pistoli střet na jiný target, to je dost cool. To je pěkná mechanika. Nebo jestli, já nevím. Proč tady byly teď dva a předtím jich tu bylo víc? Nemáme žádnou lékárničku, což je pěkně blbý. Protože teď nedáme už ani jeden souboj. Dá se to vyloupnout? Nebo do toho střelit? No, asi ne. Co to je hvízda? No, a co je to vůbec tady? Tady je nějaký krystal. Tady jsou nějaký sochy. Co to tam je? Jo, tady je prostě možnost vylíct nahoru asi, jenom to je všechno. Proto nám to celou dobu házelo kvéčko, protože vy tam máte mít nějaký kvéčko i při kombatu, který máte dávat ty hlavy, nebo co? To mi vůbec nefunguje.
To vypadá, že ty v její hře jsou nějaký odrazivý plochy. Jo, že to dokáže odrážet sluníčko nebo něco. Jsem to dal na slunce, moc to nevypadá, že by to k něčemu bylo. Ok, s tímhle vůbec netuším, co máme dělat. Takže bych zatím šel prozkoumat tyhle ty chodby dolů, uvidíme, co tam bude. Když furt nebudeme vědět, tak se můžeme zase klasicky mrknout někam na nějakou nápovědu a podle toho se zařídit. Tak, jsme v podzemí a tohle je ta druhá cesta, jo? Takže obě cesty vedly na stejné místo. To bude ještě víc do podzemí. Tady je dírka, tady je... Jo, jasně, to je tady, abych se mohl spustit do té dírky. Tak jo. Jsme v nějakém podzemí. A máme cutscénu. Ok, změna architektury. To nějaké klasické tady... Nevím, domorodé řekněme, nebo prostě pro... Z klasické pro to prostředí, kde teď jsme. Tak se změnila architektura na Niflheimskou architekturu. Což by mělo být více severské snad. Nevím, jestli to tady vybudovali ti Atlantané, nebo... Nebo jak, každopádně máme tady dveře. Přes který se potřebujeme nějak dostat. Vypadá to, že tady je začátek naší cesty nahoru. Hop hop. A jo, tady nemůžu skočit za sebe. Počkat, počkat, co? Můžu vylíst nahoru? Jo. Hop. Z toho nevidím, ale... Laro, balancuj to. Skočím až tamhle. To je daleko, co? Ale jo. Akorát vůbec nic nevidím, ale... Chci asi skočit doleva zase. Hop. Potřebujeme skočit tam šikmo, to já nemůžu vůbec ovládat kameru tady. Kamera se mi prostě lokla. Že já tam bez kamery neskočím, že jo? To je problém. Nevím, proč mi chcípla kamera. Dobrý. A jsme tady někde, ať už je to kdekoliv, cokoliv. Asi chcem prostě jít dolů. Hop, hop, hop. A jsme v nějaké další části tohohle obřího komplexu. Je to nepřátelský? Co je to píři asi, co? Přemýšlel, jestli to není nějaký pták, bylo to takový načervenalý, ale to byl nějaký jenom hnědý druh netopíra. Tak, tady se dá něco sebrat. Nevím, jestli tohle jsou HPčka, jestli jo, tak to rozhodně berem, protože to se nám hodí v tom případě. Já to zkontroluju. Jo, tohle jsou healovací ty soupravy, takže to se rozhodně hodně hodí. A nějaký jsme tam myslím, že minuli už dřív, což byla asi chyba. Potřebovali bychom jich co nejvíc. Běží na nás něco. Podle zvuku kombatu je tu nepřítel, akorát ho nevidím. Fakt, to jste ten blbý ještěr. Já, on byl ještě jeden za náma, skvělý. A třetí. Kdyby kolik jich tu ještě je. Já vůbec netuším, jak ten kombat tady mám jako dělat. Tak, to je ta lékárnička, kterou jsem našel, jsem hned spotřeboval.
Takže se prostě skákat, což v těch předchozích dílech docela fungovalo. Tady mi to moc nepřipadá, že by to fungovalo, ale nic lepšího dělat nemůžu. Nevím, jak funguje ten systém s tím kilováním do hlavy. To není ono, nápověda. Já myslím, že nějaká obecná nápověda, vy jste můžete jakoby pustit nápovědu k tomu místu, kde teď jste a nechat si říct, co máte dělat, takže tohle jsem měl použít předtím a nekoukat na nějaký videjko v tom minulém nebo předminulém díle, jak jsem tam nevěděl, že tam ta mechanika s tím skákáním. Takže do příště můžeme používat tady nějakou nápovědu přímo ve hře, což je docela fajn změna. Možná, že to bylo už i v předchozích Legend dílech, popravdě řečeno nevím. Fuck. Ale co je mi, že jsme mrtví, protože nemáme HPčka. Je tam ještě jeden? Ne, snad ne. No, nevím. Hlavně nevím, kam lezem pořádně. Nějaký dvě věže měly vypadat slibně, ale tohle asi nebude jedna z nich. Jako někam jsem přeskákal. Máme tady checkpoint, ale vůbec netuším, kde jsme. Ale ne. Jak je mám zabíjet, když na to nemám HPčka, jako? Well. Takhle ne. Je bych najít nějaký další lékárničky, ale očividně tady úplně nejsou. Jako to na chvíli začne extrémně limitovat, že nemáme HPčka a nemáme lékárničky. Samozřejmě ještě jsme zatím nepoužili vůbec ten samopal. Au, on mě kousnul v letu, takže jsem spadnul, to je hajzlík. Že tu hej. Akorát to musíme zase říct znova, no. Můžeme se odsud dát skočit tamhle doleva. Zároveň se dá skočit tam, kam jsme skákali my. Bude to nějaký zamřížovaný. Jak jsme bojovali s těmhle troubama, tak já jsem se tady úplně ztratil a vůbec ani nevím, z jakého směru jsme přišli a rozhodně nevím, kam chceme jít, takže jdeme někam hodně na náhodu a uvidíme, jak moc to vyjde nebo ne. Můžeme buď líst nahoru, anebo sem doprava. Ale tamhle nějaký artefakt, ale to asi nebude u HPčka, to bude jenom nějakej nějaká soška, jakoby prostě nějaký artefakt, který nemá žádnou reálnou. Ne, je to HPčkovej. Tak dobrý. Takhle z boku to vypadalo, že tu nějaká zlatá záře, ale to bylo červený, takže pohodička. Přišli jsme tamhle těma dveřma. Furt nevím, jaký věže mají vypadat slibně. Tohle. Tamhle odsud asi úplně neskočím, to je dost daleko. Já nevím reálně, jestli chcem tamhle jíst někam nahoru, tam to asi nikam nevede, tam to vede tamhle k těm schodům. Což jako můžeme se zkusit dostat tamhle k těm schodům, asi proč ne? To bylo trošku risky, ale Lara to zvládla. Tohle ale nezvládne, aha. Jo, ale tudy jo, dobře. Zkusíme takhle, hop. A očividně pořem doleva jsou ty šutry tak jako trošičku na přeskáčku, že nejsou úplně všude. Hop, ne. No, dobrý. Máme checkpoint, máme další tady krychličku, máme další heal, to jsou samý důležitý dobrý věci. Ale myslím si, že to je všechno, co jsme tady našli a víc toho tady na tomhle místě není. Takže jsme na tomhle místě byli tak jakoby trošku zbytečně. I když ty healy potřebujeme, takže ty úplně zbytečně nejsou. Pořád nám tady cinkají checkpointy. Ať jdu kamkoliv. A já hlavně nevím, kam chceme jít, takže to je ten problém. Přemýšlím, že si skočíme tamhle, to je asi hodně daleko, tam asi nedoskočím. Ale někam se odsud asi dá jít, ne? Jako... To vypadá sice dost z ruky, ale jo, tady půjde možná skočit.
další tenhle idiot. Au, ten se zadu byl fakt nepříjemný. Dáme si heal, či máme ty nový healy. Druhý žil nebo se zabil tím pádem dolů? Ne, žije, samozřejmě, že žije. Teď už to nepřežil. Padej ještě, Jirko. No to, že žije? Žije? Ne. Přežil dvakrát pád z takový výšky, jo, to je brutál. Ale nakonec jsme se to tady konečně zbavili. Já si myslím, že tohle by mohlo jít přeskočit. Jo. Tady jsou nějaký mříže. A zatím je heal, akorát za mřížema. Takže to není úplně vončo. A tamhle odsud jsme přišli, takže jsme jako zase dost na začátku. Tam, odkud jsme se sem dostali, což... Je trošku škoda, ale další heal schovaný tady v listech. Pozitivní. Asi můžeme jít tady dolů, protože já nevím, z toho tady moc nemáme co dělat. Tudy jsme předtím přišli. Tady to vedlo ještě na druhou stranu. Můžeme zkusit tady, no. Nic v tom není. Tady je další heal. Takže dobrý, jako teď jsme nějaký hýly nazbírali, tak ty fighty tady nějak jako půjdou. Samozřejmě ještě máme k dispozici ten samopal, který jsem za celou dobu nepoužil s municí. Nevím, jestli je na celou tuhle lokaci, nebo vždycky jenom jakoby od toho, jako na tu jednu úroveň, na tu jednu misi, kterou já tady vlastně natáčím, že v rámci jednoho dílu. A jestli mezi těmi se má se třeba doplňuje ta munice, to netuším. Tady chcem asi vylíst nahoru a asi chcem skočit sem. A můžeme asi zkusit skočit tady, tudy. A tady něco je. Skvělý, vzal jsem si nějaký předmět do baťušku. A otevřeli jsme jednu z mříží. Fajn, takže potřebujeme ještě jeden předmět do baťušku. A vzhledem k tomu, že vchod je tamhle a naproti je úplně stejná věž, tak se musíme dostat na tu věž naproti. Celá logicky. No, nelámej to, Laro. Nebudem vandalové. A nebo se tady můžeme zachytit a spustit dolů? Šlo by to? Jo, cool. Nevím teda, jestli se chcem spouštět zrovna tady, ale... Sakra, já nechci, chci nahoru. Zpátky, tak. Ale tady by to mohlo být zajímavý se spustit. Jo, tady jsou potom ty finální dveře asi, což je fajn, ale ty zatím nepotřebuji. Možná jsem teď ještě neměl pouštět ten háček, jak já se odsud dostanu. Fuck. Špatný, špatný, to je hodně vysoko tady odsud všude. Ale když bych doskočil tamhle naproti, ale to je hodně daleko. Toto je hodně vysoko, no. Dobrý, nezranilo nás to, to je to, o co mi šlo. Tamhle je nějaký další loot, možná heal? Ne, to jsou jenom nějaký nádoby, ale nádoby jsou furt dobrý. To se může pořád hodit. Nevím, jestli z těch nádob může vypadnout heal, asi spíš ne, ale... Ježiši, to je fakt ta mechanika. Vy musíte být úplně loknutý na ten předmět, abyste to tím kickem rozbili. Když na to nejste loknutý, tak to ten kick nerozbije. Je docela oprus. Tak, zkusíme takhle. Samozřejmě, nevím, jestli tudy chceme úplně chodit, ale je tady cesta, tak... Tudy jsme šli předtím, že? Tady je ta věž, kde jsme byli a potřebujeme se dostat tu druhou věž. Mohlo by to i tudy, ale jak říkám, už jsme tady asi byli. A nevím, jestli tam reálně potom byla cesta, nebo jestli jsem toho využil, nebo nevyužil, ale... Jestli tam byla cesta, jenom jsem toho nevyužil, nebo jestli tam není cesta, to je ta otázka, tak. Dá se tady docela skákat, tím se dá trošku urychlit, akorát se bojím, abych někde neskočil blbě, takže snažím se to dělat tak jako na půl s tím skákáním. Můžu někam nedoskočit nebo něco, že jo? Tak, co je tady? Nic. Dobrý. A tady už jsme byli a ono právě odsud není kam jít, že jo? Nebo... Jako tady můžeme jít, no. Tady jsme předtím bojovali s těmi ještěrama, takže by to mělo být
v zásadě vyčištěný. Já bych se potřeboval dostat na tuhle tu věž nad námi. Už nevím úplně, jak se dělá. Vím, že jsme tam, kde už jsme byli, ale my tady chceme být, takže by nám to nemělo úplně vadit. Tady nedoskočím. Počkat, tak kam mám ale skočit? Jo, aha, tady je stupínek. Hop, hop. No a odsud tam doskočím, protože tamhle je skobička. Tak. Šupky, šupky, pustolaro. A máme ten další šutrák. Tím jsme otevřeli druhou... Jo, tady na té straně je lékárnička. Vevnitř a na té druhé straně je... Dá se tam skočit prostě? Ne, to je vysoko, to je hodně vysoko. Na té druhé straně je ten východ pryč, očividně. Takže tady si vezmeme lékárničku. Protože lékárnička je prostě fajn. Tak, teď co je méně fajn je, že zase musíme najít cestu pryč. Ale tu už jsme vlastně předtím našli, že jo? To se skočí tady. A tudy jsme se dostali tam, kde jsme předtím vlastně začínali. Takže jsme zase zpátky tady. A tudy se... Jde dostat na tu věž, kterou se dostaneme pryč. Jestli se nepletu, takže... Tohle si nějak nevybavuju, ale dobře, využijem to, když už to tady je. No, tudy ne, tudy ne. Takhle. A... Teď co to, tady co? Jo, tady takhle, jasně, jo, tak tady jsme byli předtím, akorát jsem si nevybavoval tam tu traverzu. Tady... Můžeme se chytit kvečkem, anebo pusto kvečko, Laro. Prostě tam skočím. Nebudem to tady úplně přehánět, teď se zakvečku, protože teď to budu potřebovat tady. Tak, a hop, a můžeme jít dovnitř, tak, pistole máme, HPčka nějaký taky, healování snad taky. Takže jsme jakž takž připraveni na nesnáze. Tak, hop. Tohle bylo těsný, ale dobře. Tady je zase nějaký klacek. Jinudy to asi nepůjde, takže jdeme nahoru. Jak třeba vylíz nahoru a... Jo, dobrý. Asi sem. Je podle mě jdem na druhou stranu, než bych chtěl, ale tady jsou broky. Ne, to je heal, to je heal. Tudy jsme přišli, ne? Jo, tamhle ještě něco, co to je? Na čem byl dalekohled? Tečko? To není heal, to je kostka, tak na tu kašlem. To mě fakt nezajímá. Naopak to vypadá, že potřebujeme jít tudy. Hopky, hopky. Tamhle se zakvěčkujem. A hop. A hop. Oh shit, co to tady zase je za zvířata? Tigrík. Tady bych si vytáhl ten samopal. Tigříku, jdeme to vzít trošku rychlejš, jo? Někdo? Asi ne. Tak, přepneme si to samopalu zpátky na pistolky, ať tady můžeme střílet vázy a neplýtváme drahou munici. Očividně se tady nedá sbírat munice, to vypadalo v té předchozí, nebo úplně na začátku, když jsme používali střelné zbraně a nepřítel proti nám měl střelné zbraně. Vypadalo to, že máte prostě omezenou munici pro zbraně na úroveň. Což je prostě zase trošičku jiný přístup, než mají vlastně úplně všechny ostatní Tomb Raidery. Ať už ty starý, nebo ostatní v Legend, nebo v tom Survivoru. Tam vždycky řešíte munici. Kterou můžete teda nějakým způsobem sbírat z nepřátel. Nebo potom teda v Survivor trilogii to můžete nějak craftit. Ale... Tady to očividně vypadá, že je to prostě nějak loknutý buď na misi, nebo na tu lokaci. Nejsem si úplně jistý. No, to je teď jedno. My jdeme pokračovat tudy. Je tu hromada nových mechanik, tady to, že můžete vylíst na tu římsu, potom, že tam máte taky to přeskakování zleva doprava.
Tamhle je kostka, na tu kašlem zase. Tady nevím úplně, co po nás ta hra chce, jo, jasně. Zase tady široká římsa, takže zase ta nová mechanika. Můžeme vylíst nahoru. A já tam stejně nevyskočím, že jo, takže já potřebuji skočit sem, sem, sem. Dobrý, doskákal jsem tam jako z téhle kamery, to bylo dost nepříjemný. Takže jsem nevěděl, jestli to zlobící se papoušci nebo netopíři. Očividně to byly netopíři, papoušky bych střílel nerad. To bylo žravci, ty by nám neměli nějak ubližovat. A mám papoušky rád, takže nechci jim ubližovat, pokud to nebude vyloženě nutný. No. Tudy chceme jít? Asi jo, jo. Trošku mě to překvapilo, ale vypadá to jako, že tohle je ta cesta, která je tu pro nás připravená. Když dropnu dolů, tak spadnem. Já budu skočit na druhou stranu. Nebo chceme dropnout dolů? Jako je tady určitě cesta dolů, ale nevím, proč bych chtěl jít dolů. A nebo my možná nemáme jít dolů, máme jít jenom trošku dolů. Jo, jo, jo. Asi jo. Ale výrazně se mi líbí tady ten přístup k těm jakoby puzzlům nebo k tady nějakým tomu lezení, které je hodně podobné tomu stylu z Legend, oproti tomu, jak to bylo v Anniversary, kde tam jste měli furt prostě nějaký točící věci, museli se všechno časovat. Tady ne, tady máte čas, můžete si to prostě prohlídnout, kudy asi tak vlastně jako po mně chtěl, abych skákal, kde jsou nějaký ty body a pak to prostě proskáčete. A není to nějak prostě extrémně frustrující nebo otravný. Nemusí člověk tady prostě furt být jako připravený na to, že se ho hra snaží podělat. Hra se o to nějak jako vyloženě nesnaží. Dobrý. To si nemyslím, že chceme. Jo? Chceme takhle, nebo spadnu dolů? Jestli třeba fakt nejsem jistý, co po mně ta hra chce reálně, já bych jako se rád otočil, ale... Jo, dobrý, dobrý. Jsem se bál, že ta hra vyskočí dopředu, což se naštěstí nestalo, máme checkpoint. Já tady prostě přesně ten styl jako puzzle v uvozovkách. Jo, prolízaček spíše, dobře, prolízaček, který prostě jsou poměrně příjemný. Kdy musíte jako se na to trošku soustředit, nesmíte tam prostě mačkat nějaké blbosti, ale máte čas prostě si pomalu postupovat dopředu, promyslet si to nějakým způsobem, co vlastně tam děláte, proč to děláte. Jsem zvědavý teda, že tady budou jako reálně nějaký ty puzzly, kde budeme mít něco skládat, jak to bude těžký, nebo jak to bude vypadat. No, jo. Dobře, nahoru, rychle. Dobrý, že ten netopíř umírá hodně rychle. Uf, tohle nebude příjemný. Tak, tady musíme nahoru vylíst. A skočit tamhle. Dobrý. Tak nice, jsme někde zase o kousíček dál, ou. Tohle vypadá, že je hodně vysoko. Ale není tady žádná přípravka na to, tak asi tudy. Ne? Ok, něco jsem myslel. Naštěstí tam byl předtím checkpoint, takže by neměl být problém. Jo, tady je nějaký chytátko, jo, já ho neviděl pořádně předtím. No. Co po nás ta hra teď jako chce? Buď můžeme dropnout dolů, asi sem. Nevím, proč jsou tam ty rukojeti pro to točení.
protože mi nepřijde, že můžeme nějak využít, ale si uvidíme pozdějiš. A jo, tak tady už vidíme. Jenže to je tak jako jedna, jo. Kterou jsem využil, a k čemu tam jsou ty další? Nevím, buď tady ještě bude nějaká cesta zpátky, kde využijem. Dost možná. Možná se to celý začne rozpadat nám na hlavu a my budeme muset nějak zdrhat nebo něco takového. Co v těchto hrách docela často bývá, ale uvidíme. Tak ve vázách nic není, já to nerozbím kvůli tomu, že bych chtěl nějakou tu kostku z toho, ale říkám si, že by v tom mohl možná být heal. A heal se rozhodně hodí. Tak, zase toho mám nějakého ještěráka. Zatím nechám pistole, nepřijebím na ten samopal. Chtěl jsem říct, že kud je jeden, tak mi stačí pistole, ale on už je tu druhej. Dobrý, to šlo. Máme dokonce checkpoint. Tak, tady jako obvious cesta je přes ty váhy. Ale zároveň tady vede nějaká jiná cesta, tak proč ji nejdřív neskontrolovat? Další checkpoint. Tak, tady sice vede nějaká cesta sem, ale tady to rozhodně nevidím kam. Mohl bych skočit na tu sochu. Nevím, jestli tam doskočíme, ani nevím, jestli tam chcem. Zkusíme, co dělají ty váhy nejdřív. Jak vidíme, že jsme teda pořád v tom stejném areálu, jenom jsem prostě zase volevil někde jinde. Předtím jsme byli tamhle dole, jsme jakoby o trošku výš. Co to je? Nějaká věc na skákání, nebo? Okay. Tam možná máme vsadit ten shooter, který jsme ukradli, ne? Předpokládám, že ještě ty váhy odejdu, tak se zase převážej, nebo vidím ty netopíry, vidím je. Ten stín. Ok, takže my jsme to tady prohodili. Která je vrchní, která je spodní. Asi fajn, a teď musíme tam vložit ten šutrák, jo? To podle všeho vypadá. Tady se potom dá asi kvečknout nějak na druhou stranu, uvidíme. Zatím na druhou stranu ještě nechcem, já si myslím, že nejprve máme úkol tady. Jo, tady je ta ruka. A tam chceme vložit ten šutrák. Jasně, a to bude odrážet světlo, pravděpodobně, dost možná dole do těch vějířů, takže jestli jsme tam ty vějíře měli nastavit nějak dobře, už předtím, tak budeme mít teď mít docela problém. I když my se možná potom dolů máme vrátit, jo, že ten hlavolom s těma vějířema budeme řešit až potom, nejsem si vůbec jistý, ale možný je všechno. Tak, můžeme zkusit jít po něm, riskujeme, že se zabijeme. Ale můžeme to dost ukrátit cestu. Já bych to savenul, nevím, co udělá manuální save, když savenem. A umřem, jestli to půjde načíst tady, nebo jestli to je prostě nějaký checkpoint, nevím. Tak, jdeme to zkusit projít tudy. Mě to nedovolí tam skočit? Aha, jo, mě to nedovolí tam skočit, tam je prostě neviditelná zeď, OK. Teď nevím, jestli v něm je ten diamant nebo není. Není. Takže to uložilo checkpoint před ním a pozor, jsou tady ty blbý netopíři. Takže znova tady ta věc, která jakoby zdánlivě zatím nic nedělá. Ale víme, že na druhé straně musí být taky, takže se musíme dostat na druhou stranu. A jediná věc, která tady vypadá, že s tím nějak může interagovat, tak je tohle. A já si tady nejsem úplně jistý, jak s tím mám interak. Jako můžu skočit dolů. Ale pak nedokážu skočit nahoru, ne? Mě tam hodí checkpoint a budeme v háji.
Nemůžu chytit kvéčkem to na druhé straně, asi ne, to je daleko. OK, tak. To můžu tady jít dolů. Fuck. A jako hodně jsme se teď vrátili zpátky. A já to nedokážu už kvečknout nahoru, co? Jo, dokážu, dobře, v tom případě se pořu kvečknout na tu druhou stranu. Pojď tam to kvečko, prosím, Laro. Dobrý, dobrý. Mně připadá, nemohli jsme tady to tady dělat už dávno? Že jsem vůbec nemusel chodit tam do těch druhých místností, jo, musel, protože tam se museli získat ty šutry vlastně. OK, co to je za klec? No, na tygra je to malý a... Je tu váha, ale jenom jedna. Tuhle váhu musím asi zvednout. Na to druhý se musím asi pověsit, je tam nějaká kost. Takže... Jako to rozbíjení těch vázíček je fakt nepříjemný, to je strašně oprus. Další kostka, jako kdyby ty kostky něco dávaly alespoň, ale... Dávají dobrý pocit, no ono vám to potom asi odemyká nějaký bonus, jestli je to podobně jako v Anniversary. Tak tam myslím, že když jste sbírali tady ty různé věci, tak jste dostávali nějaký hlášky nebo nějaký další informace k postavám potom a různý jaký věci v menu. Já jsem se na to nikdy ani reálně nekoukal, takže nevím, co tam přesně bylo. Kde je ta? Jo, tamhle. Jo, odtud se potom dostaneme na to, abychom tam dali ten šutrák, takže tohle nám bude k něčemu později. Teď se musíme nějak dostat tady nahoru a jasně, tady je to jasný. Jako, já nevím, mě to jako i výrazně víc baví, jako ta hra, když tam máte prostě takovýhle skoky a řekněme puzzly, který ale dávají nějak smysl a vám se to daří, tak mě to baví výrazně víc, než když tam v Anniversary furt bloudím, protože vůbec netuším, co po mě ta hra chce. I když v Anniversary jsme za stolik nebloudili, tam ty puzzle byly docela jasný, akorát byl problém je jako udělat často, že prostě jste to měli jako hodně dobře, jste to museli načasovat a tak. V těch úplně původních Tomb Raiderech, v tom remasteru, tam to bylo víc obloudění. Už se to vrací. Jo, já vidím, co jsme měli udělat. My to musíme spustit dolů, to bylo správně, ale nesmíme to... Pozor! Tak mu neuhnul. Ty červený jsou určitě nějaký lepší než ty... No taky hlavně to ovládání je někdy lepší a někdy ne. Možná dobrý trik proti jim je udržovat si vzdálenost, protože my jsou nablízko k ničemu. Takhle tady bude hrát roli. Myslím, že musíme strčit tu klec pod to, aby se to nemohlo vrátit, ta váha. Že jakmile to prostě vyjde nahoru, tak já pod to vtlačím tu klec, tím pádem to nebude moc spadnout takhle nízko. Je to tip, dost možná úplně špatný tip, ale nic jiného mě teď aktuálně nenapadá. To byl by trošku smutný po tom, co jsem tady říkal, jak to má příjemný puzzle, tak kdybych se hned na dalším puzzle zasek. Ale i to je možný. Tak, tohle spadne dolů. Tak, musíme být rychlí. Dělej, Laro. Nevím, jestli tohle bude stačit. A bude, dobrý. Tak jo, máme tady ten druhej. Šutřík. A ta hra nám nic neřekne, prostě jenom jsme vložili šutry a nevíme, k čemu nám to je, OK. Dobře, já si myslím, že teď máme dělat něco dole s těma vyjířema. No tady nic jako jinýho dělat reálně nejde, že jo?
Pokud vím. Takže se tady zakvečkujem. A hop. A dolů. Tady se pustíme. A teď je otázka, co tady. Jo, jeden shooter je tady, dva jsou nahoře. Počkat, neměl jsem ty ruce zase zvednout nahoru? To jsem asi měl, co? Shit, já jsem idiot. Jo, určitě máme ty ruce zvednout nahoru, protože jinak by tam asi toho moc jako nenasvítili, že jo? Ještě, že tohle jde poměrně jednoduše napravit. Teda jako zase je to jenom teorie, která mě napadla, nápad. Myslím si, že by mohl být ale správný. Tady je to výrazně jednodušší to vrátit nahoru. Jo, ono to nějak souvisí s tím druhým, s tou ploškou, co tam je. Jo, a hodí to tu záři dolů a tam potom musíme hodit ten vějířek, takže funguje to přesně, jak jsem čekal. Fajn. Tak dolů. Jo, ještě, že jsou tady ty skobičky, že to nemusíme celý obcházet tam jakoby tím tunelem doleva, to by bylo hodně nadlouho. Tak, tady to jenom o to skočit na tady ten výtah, aha. Tak, to jsem říct, že to bude jednoduchý, možná, že ne. Jo. Tak, a zase zvednout tu ruku nahoru. Když vidím, kolik se z toho sype kamenů, tak nevím, kolikrát to ještě zvládne ta socha udělat tady ten sklop dolů a nahoru, ale... OK. Tak, druhý světlo. Náhodně to netrefilo ani jeden z těch vějířků. Ale teď tam to ukazuje, jak se blíží ten vějířek, aby bylo fakt jako jasný, že to je to. Ale těch už jsem se všiml předtím a napadlo mě, že budou odrážet světlo, protože byly takový stříbrňoučký. Takže... To je v pohodě. Jediný, co nám ta hra úplně neřekla předtím, že s těma vějířema vlastně nemáme ještě nic dělat. A člověk by se mohl snažit s nima dělat už jako něco předtím, ještě dřív, než tady měl připravenou tu... Jo, jenže oni jsou odrazní jenom z jedné strany. Aha, jasně. Takže já ho musím... Jakoby musím vyměnit ty sochy. Ou, takhle ne. Tohle musíme dostat na tu druhou stranu. Nebo jak je otázka, ještě na jaký straně mají mít ten vějíř, ono možná. Ale jo, takhle to asi bude. Nebo nebude? Možná spíš v té levý ruce by měla mít ten vějíř, že? To by teda znamenalo, že... Tahle musí být tam. Ale Laro, pusto, pro boha, co to předvádíš? Jo, tahle že by měla být asi tady. A trošku víc dopředu. Tak. A ta druhá, no, bude horší. Ši. Možná bych mohl používat někdy tu chůzi, ale... mně to asi nepůjde, že? Jsem blbě. Jo, půjde, dobrý. Jsou nějaký maličký vůle, jak se můžete odchýlit, že nejsme úplně na prostředku té kolejnice, ale určitě to té hře nevadí. A teď jenom to dotáhnout na místo. Ne. Takhle. A uvidíme, co se stane vlastně, až to tam nahodíme, jestli tady budou kruhové dveře pod tím, kde my jsme, nebo jestli něco s tou sochou se otevře. Jo, spíš pod tou sochou teda. Kálí vytlačí ruce nahoru, nebo jakoby dolů, pro ní nahoru a je tam nějaké podzemí.
Tak fajn, pustolaro. A běžíme. Přivítá nás tam určitě nějaký tiger nebo bazilišek. HPček moc nemám, ale healovat to nechci, máme checkpoint, když nás zabijou, tak se tu restem s plnýma HPčkama. Je to výrazně lacinější než... Mizíme! Starověký svět, oh, pozor, brouci. Starověký svět by měl být další... další úroveň, další mise, protože vždycky, když takhle napíšete nápis, tak to rozděluje levely, takže... bychom to tady měli dneska zakončit, tak já si myslím, že je docela fajn úroveň, kdy jsme si tady udělali zase teda nějaký puzzlík v tom templu, zašplhali jsme si, trošku víc jsem si obsahal ovládání toho Underworldu, což je docela fajn. Lara, můžete poukázat na další prostě grafický fajn prvek, kde zase má zašpiňování, což nevím, jestli měla v Legend, v Anniversary zašpiňování trošku bylo, tady je to ještě trošičku na vyšší úrovni. A je ten obličej nějaký trošku umouněný, ty nohy, ruce, břicho, prostě všude je taková zapatlaná, samozřejmě, když tady běhá v tom bahínku, tak to dává asi smysl. No a my budeme teda příště pokračovat tudy dolů. Takže já moc děkuju za zhlédnutí tohohle dalšího dílu, budu rád, pokud příště na pokračování zase dorazíte. Zároveň budu rád, pokud mi tady zanecháte zase jako obvykle nějakou tu zpětnou vazbu ve formě lajku nebo komentářů, případně můžete hodit i odběr na kanál. No a já se na vás budu těšit příště a do té doby ahoj.